Já začínám nahrávat. Můžeme začít, jo. Dobře. Tak dobrý večer, vítám vás na předposledním čtvrtku tohoto semestru. Dnešním hostem je Martin Wolf. Ale než ho představím, tak uvedu příští čtvrtek, který bude úplně poslední v semestru a příští čtvrtek bude čtvrtek Zdeňka Kratochvíla s názvem Jonská trojčata až vícerčata, ale bude to o souběžném vzniku evropské filozofie a věd několika oborů. Zdeňka Kratochvíla většinou určitě znáte, je to filozof, který působí tady na naší fakultě a bude to určitě velmi zajímavé a relevantní z hlediska historie vědy, takže určitě přijďte. Dnešní přednášející Martin Wolf pracuje v biologickém centru, konkrétně v entomologickém ústavu Akademie věd. Dělal postgraduální studium s Vojtou Novotným a vlastně zabýval se diverzitou hmyzu z části i na Nové Guineji, ale postupně se víc začal zabývat detaily vlastně interakcí mezi hmyzem a hostitelskými rostlinami, evolucí, diverzity těchto interakcí a o tom bude povídat i dneska. Martine, můžeš začít. Jo, já ti moc děkuju a chtěl bych poděkovat i všem organizátorům, že mě sem pozvali a všem přeju dobrý večer a já teda budu dneska povídat o chemické diverzitě rostlin a jak se vlastně vyvíjela. Nechce se nám to nějak přepínat. Můžu poprosit o pomoc, kde se to zapíná? Jo, takže ta přednáška bude o chemické diverzitě rostlin, jak vzniká a k čemu těm rostlinám vlastně je. Jak bych vám teďka normálně ukázal na druhém slajdu té prezentace, tak tímhle s tím tématem se zabývá jako spousta ekologů a vyšlo o tom spousta článků v poslední době, dost často i jako v prestižních časopisech. A ten důvod, proč jako ty ekology, ta chemická diverzita rostlin tak strašně zajímá, je, že těch rostlinných metabolitů je opravdu jako velké množství. A ekologové obecně jako rádi počítají věci, takže když je něčeho hodně, tak je to vždycky jako zaujme. No a těch metabolitů opravdu jako hodně je. V rámci jediný rostliny se můžete jako setkat až s 5 000 druhama různých metabolitů. Přibližně 200 tisíc jich už bylo popsáno a celkově se odhaduje, že rostliny jich produkují jako výrazně více než jeden milion typů. No a to třeba jako pro mě jako zoologa, entomologa, už začíná být jako obrovsky zajímavý, protože tyhle ty čísla už se začínají přibližovat nějaký tý druhový diverzitě spousty skupin organismů. A vlastně, jak my dneska už začínáme aspoň částečně rozumět nějakým jako globálním trendům v druhové diverzitě různých skupin živočichů a rostlin, tak si myslím, že je poměrně jako důležité začít se ptát, jaké ty jejich funkční vlastnosti za tím jejich úspěchem a za tou jejich druhovou pestrostí vlastně stojí. No a dneska bych chtěl ukázat, že v případě rostlin, ale i v případě herbivorního neboli bíložravého hmyzu tím jejich úspěchem a za tím jejich obrovským druhovým bohatstvím často stojí právě metabolity rostlin. A jsou to většinou sekundární metabolity. Já když budu dneska mluvit o chemické diverzitě, tak budu mít na mysli většinou právě sekundární metabolity. Rostliny produkují opravdu jako širokou škálu těch metabolitů. Některé patří mezi takzvané jako primární metabolity, to znamená metabolity, které se
primárně podílí na stavbě toho rostlinného těla a jsou klíčové v tom primárním metabolismu. Kromě nich ty rostliny ale produkují takzvané sekundární metabolity, které mají různé jako specializované funkce. A jednou z nich, a to dosti jako významnou, je třeba jako ochrana těch rostlin proti bíložravcům nebo proti patogenům, případně proti nepříznivým vlivům prostředí. Samozřejmě to rozčlenění na primární versus sekundární metabolity není jako úplně jako definitivní nebo úplně ideální, protože některé ty rostliny nebo některé ty metabolity mají ty funkce sdílené, ale já si myslím, že pro potřeby dnešní přednášky se tohodle z toho dělení můžeme držet, takže já vlastně, když budu povídat o těch metabolitech a o chemické obraně rostlin a jejich chemické diverzitě, tak vlastně budu mít vždycky na mysli právě ty sekundární metabolity. Aby jsme si přiblížili trošku jako historii vlastně toho výzkumu, o kterém já tady budu povídat, tak můžeme začít úplně vlastně tím prvním sekundárním metabolitem, který byl z rostlin izolovaný. No samozřejmě jako lidstvo už jako od pravěku využívalo různé rostlinné jako produkty, aby se buď léčili ty lidi, nebo aby si navozovali různé zajímavé jako stavy. Ale strašně dlouho vlastně samozřejmě nebylo známo, co za to účinností těch různých rostlinných produktů nebo těch extraktů stojí. Tím prvním jako opravdu izolovaným a dobře jako poznaným metabolitem byl morfín, který byl ta izolovaný až na začátku 19. století tímhle s tím německým lékárníkem, který teda jako správný experimentátor nejdřív ověřil tu aktivitu jako na myši, potom na psu a pak na sobě a třech nějakých malých chlapcích, který tam v okolí sehnal. Samozřejmě se na tom morfínu stal závislým, nicméně o 13 let později ho se svou společností začal jako komerčně prodávat jako lék proti bolesti a závislosti. To byl vlastně první jako izolace takovéhleho jako jednoho metabolitu. Samozřejmě jako umělá syntéza morfínu přišla potom až daleko později, až v roce jako 1950. Prvním jako syntetizovaným takhle jako rostlinným produktem bylo ale indigo. Tak. A tohle je poměrně jako ilustrativní pro ty sekundární metabolity obecně. Jo, když se podíváte na tyhle jako struktury, tak já si dokážu představit, že spoustě z vás vlastně to nic moc neřekne, ale určitě znáte ty rostliny, z kterých se tyhle látky izolují a určitě znáte i ty produkty, v kterých jsou ty látky obsaženy. Jo, protože opravdu jako spousta těch rostlinných produktů a těch metabolitů je jako esenciální součástí potravinářského průmyslu, zdravotnictví a průmyslu obecně. Jo, to znamená, lidstvo vlastně opravdu jako využívá a zvlášť jako v té moderní době začalo jako intenzivně využívat nejrůznější tyhle rostlinné produkty a často opravdu jako i ty metabolity v poměrně čisté formě nebo v nějaké směsi. Takže jako jejich význam pro lidskou společnost jako nikdo nepopíral a všichni jako uznávali. Nicméně jako velice překvapivý je, že jejich význam pro rostliny nebyl jako dlouho z ekologického hlediska rozpoznán. Jo, v podstatě i v první polovině 20. století nebyl vzácný názor mezi botanikama nebo nějakými rostlinnými fyziology, že ty sekundární metabolity vlastně teda jsou sice jako se dají nějak něčemu použít, ale tím samotným rostlinám vlastně k ničemu příliš nejsou a že jsou jenom nějakým jako odpadním produktem toho primárního metabolismu. Tenhle ten pohled se začal samozřejmě měnit potom v druhé polovině 20. století s tím, jak se začala rozvíjet biochemie, ale překvapivě vlastně paralelně s tímhle s tím vznikla druhá linie výzkumu a byli to entomologové v podstatě, kteří jako první si začali uvědomovat, že pravděpodobně ty sekundární metabolity často jsou pro ty rostliny klíčové a hrají klíčovou roli v jejich interakcích s herbivorním hmyzem.
No a je to kvůli tomu, že když vy jako entomolog jdete do terénu, tak si opravdu jako můžete všimnout, že některé ty rostliny jako jsou jedovaté, protože to se často ví, že jsou jedovaté i pro lidi. No a tyhle ty jedovaté rostliny často hostí jako opravdu podivná společenstva herbivorního hmyzu. To znamená, jako ty společenstva jsou obvykle jako poměrně dost chudá. A ty druhy toho hmyzu, které se vyskytují na takových rostlinách, jsou jako zvláštní. To znamená, že třeba vy, když jdete někam na prérii v Severní Americe, tak tam můžete narazit na klejchy a na klejchách se vyvíjí housenky a housenky tady jako monarchy stěhovavého. Klejchy jsou jako opravdu odporné z chemického hlediska, protože teda obsahují latex, který tomu hmyzu zalepuje ústní ústrojí, ale kromě toho obsahuje i nejrůznější sekundární metabolity, mimo jiné třeba kardenolidy. A kardenolidy jsou jako opravdu silně toxické, že oni vlastně jako blokují NA plus K plus pumpu na buněčných membránách, což je teda, že jo, samozřejmě jako věc, kterou když tomu organismu zablokujete, tak ho jako opravdu silně jako otrávíte. No a když se potom podíváte vlastně ty housenky, ten list, nebo ty listy, takhle jich jako žerou, tak si můžete všimnout, že si u nich vyvinuli různé jako behaviorální adaptace. Jo? Ty housenky předtím, než ten list začnou žrát, tak velice často, jak je tady na tom obrázku vlevo dole, přeruší tu hlavní žilku, aby vlastně zabránili tomu latexu, aby tam prostě, aby do toho listu dál proudil, a tím pádem oni jsou jako vystaveni nižším koncentracím těch jedovatých látek. A tohle je jako opravdu jako jednoduchý pozorování, který může učinit prostě každý v tom terénu. Já si tak představuju, jako že opravdu jak ty entomologové do toho terénu chodili a tohle to pozorovali, tak si začali uvědomovat, že pravděpodobně ty sekundární metabolity hrajou důležitou roli, když se ty housenky na ně musely takhle přizpůsobit. No a samozřejmě, když to začnete zkoumat jako víc do hloubky, tak pak zjistíte, že teda tihle herbivoři na klejchách mají třeba jako modifikované některé proteiny, takže ty kardenolidy proti nim nejsou jako tolik účinné. A nebo v některých případech jsou schopni ty sekundární metabolity sekvestrovat. To znamená přijímat je v té potravě, ale potom je jako zabudovat, nějak jako přeměňovat nebo zabudovat do svého těla a využít ve své obraně. To dělají třeba ti červeně zbarvení, výstražně zbarvení kozlíčci, kteří jsou jako nechutní. No a tohle z toho, nebo těchhle z těch případů, kdy vlastně ten herbivorní hmyz jako je silně ovlivněný tím hostitelem a nějak jako třeba ale sekvestruje ty sekundární metabolity, tak je jako daleko víc. V jihovýchodní Asii žijou přástevníci rodu Asota a tihle přástevníci mají housenky, které výrazně jako preferují hostitelské rostliny s vysokým obsahem alkaloidů. A jak ty housenky, tak ti motýly jsou potom ve výsledku jako taky velice silně jedovatí, čímž se brání proti predátorům. Ale jsou jedovaté ty housenky do té míry, že když dojde k jejich jako populační explozi a přemnožení, tak byly zaznamenány případy masového lepidopterismu u místních lidských populací. Když zkrátka prostě ty vesničani, co žijou poblíž toho lesa, chodí do něj, tak se setkávají jako opravdu s vysokýma hustotama těch housenek, tak samozřejmě se u nich vyvinou masivní alergické reakce a v podstatě horečnatý onemocnění. Čím je tenhle ten příklad dál zajímavý, je, jak málo se vlastně o tom ví. Jo. I když se ví, že ty housenky jsou prostě takhle jedovatý a škodí vlastně, nebo můžou jako způsobovat závažné zdravotní problémy, tak my vůbec jako nevíme, odkud ty alkaloidy berou. Jo. Tušíme, že pravděpodobně to bude z těch hostitelských rostlin,
jo, ale protože mají rádi ty hostitele s vysokým obsahem alkaloidu, ale ten mechanismus, co se tam vlastně děje, tak ten ještě nikdo nepopsal. Jo, takže, a to je jako poměrně častý, že vlastně my jako některé ty věci tušíme, jak fungují, nebo si představujeme, jak fungují, ale ty detailní jako fyziologické a biochemické procesy, které tam probíhají, tak my neznáme. Nicméně, v podstatě těmahle s těma slajdama jsem chtěl ilustrovat, že ty vlastně rostliny můžou být různě jedovatý, většině hmyzu to vadí, ale některým těm jako specializovaným druhům herbivorů ne. A tohle to jako silně ovlivňuje to, jak potom vypadají společenstva toho hmyzu. To znamená, že jako ekologa mě vlastně většinou zajímá to, nikoli jak teda jako probíhají tyhle jednotlivé párové interakce mezi jednou housenkou a jednou rostlinou, ale jak ta rostlina vlastně interaguje s celými společenství herbivorního hmyzu. To znamená, to chemické složení potom neovlivňuje jenom jednu housenku, ale třeba celé druhové bohatství hmyzu, které se na té rostlině nachází. No a nepůsobí to jenom přímo na ty bíložravce, ale vlastně ten efekt se přenáší i na vyšší trofické úrovně a ovlivňuje třeba predátory nebo parazitoidy. Takže z hlediska jako ekologa rozhodně má smysl se ptát, proč rostliny vykazují takovou vysokou chemickou diverzitu a proč vykazují vlastně nejen vysokou chemickou diverzitu z hlediska prostého počtu těch metabolitů, ale i opravdu jako nějakých jejich širších skupin, které mají nějaké jako opravdu fundamentálně odlišné funkce. Ale samozřejmě jako studium tohohle, z toho, jako bych řekl obecně všeho v ekologii, je relativně komplikované a už je jenom relativně komplikované tím, že každý si pod tou chemickou diverzitou do určité míry může představit něco jiného. To znamená, že je potřeba vždycky si jako ujasnit, jestli člověk mluví o alfa diverzitě, nebo teda respektive diverzitě vlastně všech těch metabolitů v té jedné rostlině, v jednom druhu, v jedné linii, nebo jestli mu jde o rozdíly mezi různými liniemi rostlin, případně jestli se budeme bavit o úrovni v rámci jedné rostliny, jak se ty metabolity liší mezi jejími orgány. Jo? A proto já bych tady ještě jako uvedl jednu takovou definici, že v podstatě to základní rozdělení, aspoň v rámci té mé prezentace, bude teda na tu alfa diverzitu, to znamená to bohatství těch sekundárních metabolitů v rámci buď jednoho druhu těch rostlin, nebo v rámci nějaké linie, anebo beta diverzitu, jo, kdy teda nejde o to příliš, jak jako druhově bohatá je ta konkrétní rostlina, ale jak moc se liší od nějaké druhé rostliny. Protože tohle to samozřejmě, tyhle dva aspekty té diverzity mají samozřejmě opravdu jako velice odlišné dopady na společenstva toho hmyzu a na to vlastně na funkci té diverzity. To studium samozřejmě komplikuje i to, že jak je těch metabolitů opravdu jako hodně, tak mají do značné míry velice odlišné jako funkce a velice odlišné vlastnosti. Už jenom to, když se člověk jako podívá na velké versus malé molekuly, jako strašlivě ovlivňuje to na jedné straně, jaké metody může použít pro jejich analýzu, ale i to, jakým způsobem ty chemické látky na ten bíložravý hmyz působí. Jo, ty velké molekuly, třeba různé jako taniny, ale nebo třeba i alkaloidy, jsou jako obsažené přímo v tom rostlinném těle a jejich funkcí je působit přímo na toho herbivora. Jo? Tu housenku nějak jako otrávit a ta housence je pak jako zlé nebo chcípne nebo se přemístí na jinou rostlinu. Zároveň ale ty rostliny produkují i jako nízkomolekulární látky, které jsou třeba schopné se šířit vzduchem. A tyhle ty látky jsou jako obrovsky důležité jednak pro komunikaci mezi těmi rostlinami, ale třeba pro komunikaci i mezi rostlinou a hmyzem. Samozřejmě je využívají jako ti herbivoři, aby třeba našli toho svého oblíbeného hostitele, ale zároveň tyhle ty nízkomolekulární látky můžou sloužit i jako
nepřímá forma obrany. To znamená, že vlastně slouží ke komunikaci mezi tou rostlinou a nějakým predátorem nebo parazitoidem, kterého vlastně ta rostlina přiláká a on pak odstraní tu housenku nebo nějakého jako jiného herbivora, který té rostlině škodí. Jak už jsem zmínil, ta obrovská diverzita těch rostlin taky jako zásadním způsobem ta diverzita těch rostlinných metabolitů zásadním způsobem komplikuje to, jak my jsme schopni studovat. Jo? Zvlášť jako v minulosti bylo opravdu jako poměrně důležité, aby člověk věděl, po čem v těch rostlinách pátrá. Ono je totiž jako obrovský rozdíl, když vy jako chcete zjistit, jestli v té rostlině se nachází nějaký jeden konkrétní alkaloid, anebo když jste šílený jako ekolog a seberete nějaký listy na Papuji Nový Gvineji a přijdete za tím nebohým chemikem a řeknete mu jako tak a teď mi řekni, co jako v tom je. Jo? Tohle je obrovský, nebo byl obrovský jako problém, který se jako daří částečně překonávat pomocí takzvaných untargeted, nebo jako necílených metabolomických metod, kdy vy vlastně změříte, co v tom vašem extrahovaném vzorku opravdu je za ty jednotlivé jako molekuly, které potom vizualizujete na nějakém jako chromatogramu jako jednotlivé píky a jste velice dobře schopni vlastně porovnat na základě podoby vlastně těch chromatogramů to, jak ty rostliny jsou si třeba navzájem z toho z hlediska toho chemického složení podobné. Samozřejmě tohle to následně komplikují dvě věci. Jednak samozřejmě záleží na té extrakci, protože prostě ty nemůžete zanalyzovat polární a nepolární molekuly v rámci jednoho extraktu. A samozřejmě taky další věc, která to komplikuje, je, že můžete skončit s nějakým chromatogramem, na kterém jsou jako vidět ty jednotlivé píky, ale vy nemusíte být úplně jako schopni říct, co konkrétně za molekuly to je. Teď záleží samozřejmě na typu toho výzkumu, jestli vám vlastně tohle z toho, že to nevíte, jestli vám to vadí anebo nevadí. Nicméně dneska už je nebo se zlepšuje naše schopnost i v takovýchhlech vzorcích, které pocházejí z nemodelových druhů rostlin, a kdy vy přesně dopředu nevíte, co za metabolity tam očekávat, tak už se zlepšuje vlastně naše schopnost je poznávat, protože můžete porovnat třeba jejich hmotnostní spektra s nějakými online databázemi, případně můžete porovnat vlastně ty hmotnostní spektra mezi těmi jako látkami v tom vašem vzorku navzájem, takže potom jste schopni třeba zrekonstruovat takovouhle jakoby molekulární síť, kde ty jednotlivé jako tečky představují ty jednotlivé metabolity a vzdálenosti vlastně mezi nimi odpovídají jejím strukturálním podobnostem. To znamená, že vy často nejste stále schopni vlastně přisoudit tomu danému konkrétnímu metabolitu nějaké konkrétní jméno, ale jste schopni říct něco už jako o jeho vlastnostech a jste schopni říct, jakému jinému metabolitu je podobný. A to pro nás jako pro ekology dost často je jako dostačující. Tak. Tohle to byl nějaký takový jako obecnější úvod do té problematiky a teď už se můžeme opravdu jako zaměřit na tu otázku, proč rostliny vykazují takovou chemickou diverzitu. Já si myslím, že aby jako na tohle to šlo odpovědět, tak tuhle tu velice jako obecnou, i když zajímavou otázku je potřeba rozložit minimálně na dvě jako o něco specifičtější podotázky. Jednak na to, jaká je funkce té chemické diverzity per se, jako a vlastně samoj o sobě, a na tu druhou, jak probíhá její evoluce. Jo, takže se nejdříve zaměříme vlastně na tu první, jaké funkce ta chemická diverzita má a potom možná o něco delší části té přednášky já pak se budu snažit popsat, jak probíhá vlastně evoluce té chemické diverzity v rostlinách. Těch teorií, zase jak už to jako v ekologii bývá o funkci té
diverzity je celá jako řada, nejsou často jako navzájem se nevylučují, spíš se jako tak jako doplňují, některé se testují lépe, některé jsou testovatelné obecně jako hůře. No a jedna z nich je taková, že vlastně ty rostliny, když produkují široké spektrum těch chemických látek, tak vlastně provádí jakoby screening a snaží se najít nějaký ten metabolit, který bude opravdu jako účinný. To znamená, že vlastně to, že produkují široké spektrum těch sekundárních metabolitů, zvyšuje šanci, že prostě tam bude nějaký ten metabolit velice jako účinný a toho herbivora prostě zahubí. Další možnou funkcí té alfa diverzity, to znamená jako prostě té prosté jako pestrosti těch metabolitů v rámci jedné rostliny, může být to, že vlastně může sloužit ke zmatení signálu. Jo, já, jak už jsem říkal, tak ty rostliny vylučují různé nízkomolekulární látky, podle kterých je schopný ten hmyz je najít. Třeba samičky nějakých můr nebo motýlů, když chtějí naklást vajíčka, tak se řídí těma letěkavýma látkama při lokalizaci toho hostitele. No a tahle stá jako teorie předpokládá, že vlastně když ta rostlina bude vylučovat široké spektrum těch signálů, tak ty klíčové signály potom vlastně v tomhle tom širokém spektru těch signálů, které nenesou žádnou užitečnou informaci, jako zanikne a ty herbivoři tu rostlinu potom nenajdou. Další takovou teorií je, že vlastně nejde ani tak jako o nějaký počet těch metabolitů, ale jde o to, že když jich je jako hodně, tak se zvyšuje šance, že oni spolu budou moc navzájem nějak interagovat. To znamená, že tam bude docházet k synergiím. Tohle je obrázek z práce týmu Lee Dyera, který to zkoumal na pepřovnicích v Jižní Americe a tam vlastně jako zjistili, že když ty housenky vystaví jednotlivým amidům nebo alkaloidům z toho pepřovníku, tak ty housenky jako přežívají hůře samozřejmě než na nějaké jako příznivé potravě, ale pokud je vystaví směsi těch metabolitů, tak ty housenky jako velice nápadně rychle na takové potravě umírají. Jo, což je vyznačené vlastně tou červenou čárou potom v tom grafu, kdy teda velká část těch housenek zemře velice rychle potom, co začne takovou potravou živit. No, tohle to byly vlastně jako teorie, které se do značné míry soustředují na nějaký aspekt té alfa diverzity. Jo? Ať už je to ta alfa diverzita sama o sobě a nebo jde teda o nějaké ty interakce mezi těmi metabolity. Ale samozřejmě jiné teorie se primárně zaměřují na tu beta diverzitu, na ty rozdíly mezi rostlinami. A ty rozdíly samozřejmě můžou být mezi druhy rostlin, na to se pak podíváme detailněji v té další části mé prezentace, ale můžou být i v rámci jedné rostliny v čase. Jo, to znamená, že vlastně tahle jedna z těch teorií předpokládá, že změny té chemické diverzity umožňují těm rostlinám, aby se z nich stal jako pro ty herbivory pohyblivý cíl. Rostliny totiž jsou schopné na tu herbivory reagovat. To znamená, když je napadne nějaká ta housenka, tak oni jsou schopné jako začít investovat daleko více do produkce třeba nějakých sekundárních metabolitů, které té housence potom jako udělají zle. Jo, a představte si, že ta housenka jako žije na té rostlině, je nějaká jako habituovaná na určitý jako obsah těch metabolitů a teď se něco jako změní, tak samozřejmě to příliš neprospěje. Zároveň nemusí docházet jenom jako ke změně toho obsahu jednoho typu těch metabolitů, ale může dojít i k tomu, že ty rostliny třeba začnou produkovat nebo začnou využívat jiný způsob obrany. To znamená, kromě těch metabolitů s tou přímou funkcí, oni můžou začít produkovat ty těkavé látky a lákat predátory a parazitoidy.
No a že nejde jako jenom o změnu v čase nebo o změnu vlastně v působení těch mechanismů, ale že jde i o nějakou jako třeba betadiverzitu v prostoru. To jsme se snažili ukázat my v rámci jednoho experimentu, kde jsme měli vlastně pokusné stromky. Některé stromky jsme prostě jenom sledovali a sloužily nám jako kontrola. A na jiných stromcích jsme vlastně na jedné větvi simulovali herbivory a sledovali jsme chemické látky vlastně v téhle z té jedné větvičce a potom ještě na dalších kontrolních větvích na stejném stromu. A co jsme zjistili je, že vlastně ta investice rostlin, nebo vlastně to, jak oni začnou jako produkovat vyšší množství těch chemických látek, je opravdu jako silně lokalizované do toho místa, kde ten strom to potřebuje. Jo? To znamená, tady na tom grafu dole vlastně vidíte nárůst produkce různých jako těkavých látek mezi tou kontrolní větví a větví, která byla ošetřovaná nějakým tím naším jako tím pokusným vlastně treatmentem, jo? Když jsme tam simulovali vlastně tu herbivory. A můžete si všimnout, že prostě ta produkce narůstá prostě 100x, ale klidně i jako 10 000x a některé ty látky jsou úplně nové. Tohle to může být jako velice významné na úrovni velkých rostlin. Jo? Představte si třeba jako nějaký obrovský staletý dub rostoucí v lužním lese. No a teďka on jako má obrovskou korunu, na těch větvích žijí různé jako druhy hmyzu, některé ty větve jsou hodně jako okousané od těch housenek, některé méně. A tohle to má jako pravděpodobně potenciál vytvořit takovou jako chemickou mozaiku podél ty koruny, kdy prostě některé ty větve pak budou mít ve výsledku vysoký obsah metabolitů, jiné malý, na některé ty větve nebo některým těm větvím budou lákáni predátoři a parazitoidi, což samozřejmě nejen, že zvyšuje jako, nebo stěžuje život těm býložravcům, ale zároveň to tomu stromu umožňuje šetřit energii, protože zkrátka tu obranu spustí jenom tam, kde je třeba, což prostě pro ten obrovský dub opravdu může být dost významný, když si může jako tu obranu zacílit jenom do určité části své koruny a nemusí to dělat vlastně v rámci celého svého těla. Tak, vlastně teďka jsme si ukázali nějaký funkce, jaký má ta chemická diverzita rostlin a to, jak ta alfa, tak ta beta diverzita, to znamená to druhové bohatství těch metabolitů v rámci jedné rostliny nebo jedné linie, anebo ty rozdíly mezi těmi rostlinami můžou přispívat k jejich ochraně před herbivorním hmyzem. No a teď se dostáváme pomalu jako do té druhé části přednášky, kde bych se zaměřil na evoluci těch chemických vlastností rostlin. Pardon, teďka tam někoho slyším, jestli by si mohl stlumit mikrofon, bych poprosil. A těch teorií, které se zabývají vlastně zase tou evolucí té chemické diverzity, je celá řada, ale většina z nich opravdu předpokládá, že za tou diverzitou těch chemických látek stojí interakce mezi rostlinami a tím býložravým hmyzem. Jo, protože rostliny a býložravý hmyz spolu jako opravdu interagují po velice dlouhou dobu. My už z Devonu máme jako nádherné fosílie rostlin ožraných různými způsoby, různými jako druhy a různými skupinami hmyzu. No a během téhle z té vlastně dlouhatánské doby ty rostliny a býložravý hmyz se zapletly do takových jakoby závodů ve zbrojení. Jo, to znamená, to je něco podobného jako mezi hostitelem a parazitem, že vlastně ta rostlina se snaží vyvíjet stále jako lepší formy obrany před tím herbivorem, zatímco teda ten herbivor se snaží vyvíjet stále lepší a lepší adaptace, aby obranu té rostliny překonal.
Asi nejznámějším takovým modelem je právě tenhle ten jako escape and radiate model, jo? Takový jako uteč a radiuj, nebo uteč a jako diversifikuj se, který navrhli Ehrlich a Raven v polovině 60. let. A vy se ho můžete představit jako skupinu rostlin, na které žijí nějací herbivoři. Nicméně u téhle z té skupiny rostlin může počase vzniknout nějaká mutace, která jim umožní vlastně produkovat nějaký nový metabolit, který třeba může být jako velice účinný proti nespecializovaným herbivorům. To znamená, tihle nespecializovaní herbivoři nejsou schopni se už dál touhle skupinou rostlin živit. Což by teoreticky mělo těm rostlinám otevřít jako novou niku a teoreticky radiovat. Jo? A skutečně jako některé příklady naznačují, že by to takhle mohlo fungovat, to znamená třeba rostliny, které produkují latex, jsou, nebo skupiny linie rostlin, které produkují latex, se zdají být opravdu jako druhově bohatší než jejich, než jejich příbuzní, kteří ten latex nemají. Jsme samozřejmě po čase zase i na takovouhle jako skvělou a novou formu obrany se ty herbivoři dokáží adaptovat a jakmile to jako dokáží, jakmile to překonají, tak tahle nová linie rostlin pro ně představuje jako skvělý potravní zdroj, takže se otevře jako nika pro ty herbivory a ty herbivoři můžou radiovat, speciovat, vznikají tam prostě jako nové druhy. To znamená, že na jedné straně vlastně tyhle ty procesy by měly generovat zvýšenou diverzitu rostlin a bíložravého hmyzu, ale na straně druhé by měly vést i k tomu, že vlastně během evoluce rostlin dochází k eskalaci jejich obrany, že dochází ke zvyšování vlastně alfa diverzity těch metabolitů. Jinými slovy, že ty odvozené linie rostlin mají pestřejší chemickou obranu než ty jejich bazálnější příbuzní. A zase prostě existují různé příklady, které tohle to velice hezky ilustrují. Patří sem třeba už ty zmiňované klejchy a nebo březule, které jako opravdu v některých případech nebo v určitých formách té chemické obrany eskalovaly, opravdu se jako zvyšovala víceméně jako lineárně ta chemická diverzita během evoluce těchhle z těch rostlin. Znamená, ty rostliny se stávaly čím dál tím odpornějšími. Jo? A to samozřejmě vedlo k tomu, že na těchhle těch skupinách rostlin opravdu najdete poměrně málo toho generalizovaného, nespecializovaného prostě herbivorního hmyzu. A ta společenstva jsou dominována především několika málo druhy specializovaných bíložravců, kteří se na tu chemickou obranu těchto rostlin dokázali adaptovat. A dokázali se na ní adaptovat jako velice dobře. Že? Já jsem na začátku mluvil o těch přástevnících rodu Asota. My jsme je zkoumali na Papuji Nové Gvineji, na fíkovnících a tam to opravdu vypadá tak, že čím bohatší je daný druh fíkovníků na alkaloidy, tím víc housenek těchto z těch přástevníků hostí. To znamená, tady se vlastně ty fíkovníky dostávají do situace, kdy pro ně není zas tak prospěšné ty alkaloidy produkovat, jo? Protože ty housenky těchto z těch přástevníků to mají jako velice rády a ten fíkovník sežerou. Pro podobný příklady není potřeba chodit zas tak daleko. V České republice nám roste spousta druhů vrb a vrby produkují saliciláty. Saliciláty třeba historicky nebo vlastně vrbová kůra se historicky používala pro produkci acylpyrínu. Jo, a ten je právě vyráběný, nebo byl vyráběný z těch salicilátů. No a ty saliciláty, jako, kromě toho, že se používají v lidské medicíně, tak samozřejmě mají i dopad na hmyz a spoustě nespecializovaného herbivorního hmyzu poměrně jako dost zásadně vadí. Nicméně na vrbách žije několik druhů mandelinek, třeba Fratora tibia, Fratora vitellinae a nebo mandelinka topolová, Chrysomela populi. A tyhle ty mandelinky jsou schopné sekvestrovat ty saliciláty z té potravy. To znamená, oni se jako vezmou ty z té potravy a přemění
třeba nějaký ten salicín na salicylaldehyd, no, což je potom látka, kterou jejich larvy vylučují ze žlaz na zadečku. Takže tady vidíte na levé straně jako larvu, která je v klidu a spokojená, a na pravé straně larvu, kterou jsme vydráždili. A ona takhle jako vylučila ty kapičky toho, které obsahují ten salicylaldehyd. Ten salicylaldehyd jako opravdu odporně páchne. A když pak přijdete třeba jako k vrbě, na které jsou tisíce těch mandelinčích larev a zatřesete s tím stromem, tak opravdu i jako v tom terénu to jste schopni cítit. A je to jako opravdu hnusný chemický zápach a těm larvám to slouží jako obrana proti predátorům. Jo? Slouží jim to třeba jako obrana proti mravencům nebo na Dálném východě, že je jedno sluníčko, které je specializované na požírání těch larev, takže ty larvy se brání těm sluníčkům právě pomocí toho salicylaldehydu. Asi úplně nejznámějším příkladem, kdy ty herbivoři jsou schopni jako detoxifikovat ty metabolity, jsou brukvovité. Jo, brukvovité produkují glukosinoláty, což jsou jejich speciální sekundární metabolity, ty jsou normálně někde jako za normálního stavu hezky jako uložené v těch buňkách, nicméně, když přijde nějaká jako housenka, ten list naruší a okouše, tak se ty glukosinoláty uvolní a pomocí působení jako enzymů se z nich stanou jedovaté izotiokyanáty, které zase prostě pro většinu hmyzu jsou jako odporné a jedovaté. Nicméně, jak asi jako každý zemědělec si všimnul, tak jako ty brukovité rostliny, přesto i ty, co mají co produkují tyhle ty sekundární metabolity, tak jsou napadány různými druhy herbivorů. Jo, takže prostě třeba se na nich vyskytují jako bohaté populace různých jako bělásků nebo těchhle z těch motýlků druhu Plutela xylostela. A oba dva těchhle z těch herbivoři jsou schopní vlastně ty glukosinoláty detoxifikovat. Co je na tom zajímavé, je, že tyhle z těch herbivoři jsou si navzájem nepříbuzní. Oni jsou to oba motýly, ale z úplně jiných skupin. A to nám říká, že vlastně se u nich tahle adaptace vyvinula naprosto jako nezávisle. A co ještě zajímavější je, že ty glukosinoláty detoxifikují úplně jako různými způsoby a zase ještě jiné skupiny nebo jiné druhy hmyzu se s těmi glukosinoláty vypořádávají ještě jako jiným způsobem. To znamená, že vlastně všechny tyhle ty příklady, ty asóty, ti monarchové, tady bělásci a nebo ty mandelinky, nám jako ukazují, že v podstatě ten hmyz je velice dobrý v tom, aby se na nějaké takovéhle toxické metabolity přizpůsobil. Jo? To znamená, že pokud by ty rostliny pořád investovali, pořád si jeli tu jednu svoji linii obrany a pořád investovali do zvyšování diverzity alkaloidů nebo těch glukosinolátů, tak by jim to pravděpodobně jako k ničemu nic nebylo. A bylo by to obzvlášť asi škodlivý pro ty rostliny, které patří do nějakých jako velkých rodů a druhově jako diverzifikovaných skupin, které jsou zároveň ekologicky jako dominantní, protože takové jako rostliny by představovaly nebo představují pro ty herbivory skvělý zdroj. Jo? To znamená, že kdyby všechny ty fíkusy na Nové Guineji měly vysoký obsah alkaloidů, no, tak by představovaly úžasný zdroj pro ty motýly. No a to ve výsledku pravděpodobně stojí za tím, že když my se podíváme na filogenetický signál v chemické obraně různých velkých rodů rostlin, tak vlastně se ukazuje, že ve většině případů je velice slabý. To znamená, my tam nedetekujeme nějaký ten jako směrovaný nárůst té alfa diverzity, kde by ty odvozené jako druhy vykazovaly větší pestrost těch metabolitů, ale buď tam vidíme jako nějaký jako chaos, kdy teda vlastně to chemické složení je nezávislé na té příbuznosti těch rostlin, anebo tam jako vidíme naopak nenáhodně vysokou beta-diverzitu mezi těmi rostlinami a vlastně vidíme tam určitou divergenci.
Tohle bylo třeba popsáno u rostlin z rodu Inga, nebo právě u těch břizulí, když člověk, když se podívá vlastně do lokálních společenstev těchhle z těch rostlin, tak ty velice blízce příbuzné druhy, které spolu rostou pospolu v tom společenstvu, tak vykazují jako nenáhodně vysoké rozdíly v tom svém chemismu. Jo? A to jim zřejmě pomáhá v tom, že vlastně nejsou tolik napadány tím specializovaným hmyzem. Takže místo toho, aby oni vlastně jako pořád investovali do nějakých jako těch alkaloidů nebo terpenoidů, tak prostě někdy jako přepnou na úplně alternativní formu obrany. To znamená, že uniknou těm specialistům, anebo si vytvoří aspoň vlastní specialisty a už je nezdílí s těmi svými příbuznými druhy, které rostou na té stejné lokalitě. Jo? Takže my tady vlastně máme různé evoluční trendy, které generují tu chemickou diverzitu, ale generují různým způsobem. Generují buď alfa diverzitu, jako třeba ta eskalace, nebo generují beta diverzitu, jako právě třeba tahle divergence, kdy se vlastně zvyšují ty rozdíly mezi příbuznými druhy rostlin. Máš to něco ještě v lednici? Tohle ta beta diverzita vlastně je generovaná teda nejen vlastně zřejmě na úrovni takhle jako nějaký lokální, ale můžeme tyhle trendy pozorovat i na globální úrovni, že vlastně v těch oblastech, kde převládá herbivorie specializovanými býložravci, jako jsou třeba housenky, tak je právě vyšší diverzita těch chemických látek, těch lokálních společenstvech, a je tam větší jakoby nepodobnost chemická mezi těmi rostlinami v těch místních společenstvech. Nás tohle to jako poměrně zaujalo a zkoumali jsme to na fíkusech, na Nové Guineji, vlastně na lokálních společenstvech fíkusů. A tohle je jeden z výstupů. Ten obrázek je obrovsky složitý. Já ho nejdřív popíšu, abych vám ho vysvětlil, ale pak ho jako shrnu do jedné triviální věty. Takže se nemusíte bát, že tady je takováhle složitá odpornost. Takže na tom obrázku, co vy vlastně vidíte, tak na levé straně filogeneze těch fíkusů, která nějak jako ukazuje to, jak jsou si ty jednotlivé druhy příbuzné. Na straně pravé je seznam těch druhů, které my jsme zkoumali. No a pak v těch jednotlivých sloupcích jsou vlastně různé obranné vlastnosti těch rostlin. A to jak vlastnosti jako, nebo obrany chemického rázu, tak i různé jako morfologické adaptace. Barva toho pozadí ukazuje vlastně míru filogenetického signálu. Co je ale jako ještě důležitější, jsou takové ty jako černé a červené komínky. Obzvlášť důležité jsou ty červené, protože když je ten komínek jako červený, tak je tam nějaký statisticky významný trend. No. A tyhle ty komínky neukazují jako skutečné hodnoty těchhle z těch vlastností, ale ukazují i odchylky od nějakého jako lokálního filogenetického průměru. To znamená, jinými slovy, když ten komínek doleva, tak vlastně ten konkrétní druh je více nepodobný těm svým příbuzným, je více divergentní, než by člověk čekal. Naopak, když ty komínky jdou doprava, tak to znamená, že ta daná linie těch fíkovníků je si navzájem více podobná. To znamená, že tam dochází prostě buď, nebo že ta vlastnost prodělává jako nějakou konzervovanou evoluci, anebo že tam naopak dochází opravdu třeba i k eskalaci, to znamená jako k nějakému směrovanému nárůstu té vlastnosti. No, tak a když to mám jako ale úplně shrnout tu jako jednoduchou take-home message z tohohle obrázku je, když se na to úplně vizuálně jenom podíváte, tak jako vidíte, že to je do značné míry jako chaotický a že ty různé vlastnosti se vyvíjejí různým způsobem. Není tam nějaký jako jednotný trend.
A tohle je pravděpodobně jako poměrně častý obrázek. My jsme použili data z literatury a koukli jsme se ještě na to u nějakých dalších rodů rostlin. A vždycky vlastně to vychází tak, že ty různé vlastnosti se vyvíjí různým způsobem a některý jsou u daného druhu jako nápadně nepodobný jeho příbuzným a některé naopak jako částečně můžou eskalovat. Tohle, když se nad tím člověk zamyslí, jako těm rostlinám pravděpodobně pomáhá v tom, aby se vypořádali s těma opravdu jako druhově a funkčně bohatýma společenstva herbivorního hmyzu. Jo? Protože eskalovat, zvyšovat tu alfa diverzitu nějakých těch látek je pravděpodobně jako velice účinné proti těm nespecializovaným herbivorům. Zatímco v případě těch generalistů se vyplatí být právě jako odlišný. Takže vlastně to, jakým způsobem se daná látka evolučně vyvíjí, nebo jaký jako evoluční trend prodělává, do značné míry jako může určovat to, jak na ten herbivorní hmyz bude působit. Kromě toho samozřejmě záleží i na nějakých jako jejich jiných funkčních vlastnostech, třeba na míře toxicity. Jo, takže kdybychom si to měli nějak jako přiblížit tady pomocí takových jako jednoduchých obrázků, tak si představte, že tady ten oranžový stromeček, který teda představuje nějakou linii rostlin, takže eskaloval v koncentraci teda a diverzitě nějakých toxických metabolitů, třeba alkaloidů. To samozřejmě vede k tomu, že se zvyšuje alfa diverzita těch alkaloidů. To vadí těm zeleným, nespecializovaným housenkám, které na takovém jako stromečku už potom nechtí žít. Naopak to může jako vyhovovat nějakým těm specialistům, kteří jsou schopni třeba sekvestrovat ty metabolity a dobře se jim na tom daří, takže tam můžou i jako speciovat, takže tam vznikne víc druhů takových specialistů. Tihle specialisti potom jsou odporní, to znamená vlastně, že ten efekt těch rostlinných metabolitů přesahuje i na vyšší trofické, na vyšší potravní úrovně, protože prostě třeba takovéhle housenky nechtějí požírat ptáci nebo jiní predátoři. Ale co je asi jako úplně nejvíce fascinující, je, že zapomněl jsem ukázat, že teda vlastně, když je nějaká rostlina hodně chemicky jako bráněná, takže tam opravdu jako ty generalisti nepřežívají a ta společenstva jsou druhově chudá. Nicméně teď jsem chtěl říct, že co je nejvíc fascinující je, že vlastně tenhle ten efekt té chemické diverzity se přenáší i na hmyzí parazitoidy. Ale úplně jako zřejmě opačným způsobem než v případě těch predátorů. Jo, protože se ukazuje, že parazitace těch housenek, které žijí na nějaké jako toxické nebo chemicky bohaté potravě, je daleko vyšší. Jo, a ten mechanismus je zřejmě ten, že samozřejmě i ti jako adaptovaní specialisté musí opravdu jako napřít ten svůj metabolismus k tomu, aby dobře jako zpracovávali ty látky. A zřejmě tohle jim narušuje jako jiné fyziologické procesy, které by jim mohly pomáhat v tom, aby se vypořádali s těmi parazitoidy. Samozřejmě ne všechny chemické látky jsou pro ten hmyz nějak jako extrémně jedovaté. Když si představíte třeba jako dub, tak v dubových listech je vysoký obsah taninu, které těm housenkám pochopitelně škodí, nechutnají jim, nicméně jako je nezabíjí. Velice často jako přímo ta housenka jako neuhyne po tom, co by si kousla dubového listu. Jo. A to samozřejmě potom může mít jako značný dopad na to, jak eskalace nebo diverzifikace takovýchhle látek může ovlivnit společenstva toho hmyzu. Jo, protože zkrátka nedochází k tomu, že ty generalisti by byli kompletně vyloučeni z takového společenstva. Zkrátka tam nějak jako přežívají, sice jim není jako příliš dobře, ale jsou tam. A zároveň nedochází k tomu, že by nám vznikaly ty jako sekvestrující, silně adaptované druhy, které by využívaly třeba ty rostlinné metabolity k obraně proti těm predátorům.
To znamená, ve výsledku takové společenstvo jako může být daleko více jako vyrovnané a na první pohled vykazovat vyšší diverzitu. Jo? My spekulujeme, že vlastně tenhle ten mechanismus by třeba mohl být za tím, že fíkovníky na Nové Gvineji, které vykazují vysokou diverzitu polyfenolů nebo triterpenů, což jsou skupiny sekundárních metabolitů, které nejsou zas tak až tak extrémně jedovaté, tak vlastně vykazují vyšší diverzitu housenek. Jo? To znamená, že když tyhle fíkovníky mají vysoký obsah nebo vysokou diverzitu těchhle z těch látek, tak opravdu jako poměrně nečekaně hostí vyšší diverzitu housenek. No a tenhle ten efekt potom samozřejmě se přenáší i na vyšší trofické úrovně, třeba na ty parazitoidy, protože parazitoidy jsou taky jako do značné míry specializovaní, takže když se děje něco se společenstvem housenek, přenáší se to logicky i na ně. Takže tohle to byly ty mechanismy, pomocí kterých alfa diverzita to ovlivňuje společenstva toho hmyzu. V případě té divergence, té beta diverzity, vlastně ten mechanismus je poměrně jako jednoduchý. Když se ty linie nebo ty druhy těch rostlin nápadně liší ve svém chemickém složení, tak se samozřejmě i liší ve složení společenstev hmyzu, protože beta diverzita v chemickém složení prostě jako velice obecně a pravidelně koreluje pozitivně s beta diverzitou chemického složení těch látek. No a tohle se samozřejmě dál přenáší i na vyšší trofické úrovně. A to znamená, že vlastně v téhle té části přednášky já doufám, že se mi povedlo jako aspoň částečně ilustrovat, že vlastně ty biotické interakce mezi rostlinami a hmyzem na jedné straně samozřejmě ovlivňují chemické složení těch rostlin a na straně druhé, protože ty interakce jsou reciproční, ovlivňují ten hmyz a ve výsledku jsou teda jedním z těch důležitých faktorů, který tu chemickou diverzitu rostlin podporuje. Ale samozřejmě jako nejsou tím jediným faktorem. Jo? Je to poměrně jako překvapivé, ale vlastně teprve nedávno se začal kombinovat ten výzkum vlastně těch biotických interakcí ze strany herbivorního hmyzu s výzkumem vlastně třeba, jaký vliv mají na tu chemickou diverzitu faktory prostředí. Protože zkrátka historicky ty týmy, které zkoumaly ten hmyz, nebyly nezbytně ty stejné týmy, které zkoumaly fyziologii rostlin a zabývaly se třeba vlivem UV nebo sucha nebo nízké teploty vlastně na složení, na chemické složení těch rostlin. V poslední době to nicméně začalo být poměrně populární, protože obecně v ekologii začalo být velice populární studium organismů a jejich společenstev podél výškových gradientů. Ono je to logické, protože zkrátka jako výškové gradienty jsou jedním z těch opravdu jako horkých míst globální biodiverzity. Je tam spousta druhů. Ty druhy se samozřejmě liší nejen mezi těmi různými jako horskými pásmy, ale můžou se lišit i podle toho výškového gradientu, kdy teda jako v tom údolí žije jiný druh, než tam někde jako v horách. No a je to samozřejmě kvůli tomu, že podél těch výškových gradientů se jako dramaticky mění ty abiotické, ale i biotické podmínky, jak je tady vidět třeba na těch fotkách z našeho výškového gradientu v Alpách. No a dochází tam k různým jako lokálním adaptacím, aby ten organismus byl adaptovaný dobře na tu jako konkrétní výšku, v které žije. V případě rostlin by si člověk mohl snadno představit, že samozřejmě dochází k adaptacím v jejich chemickém složení. A kdyby se na to podíval jako tak úplně naivně, tak by si mohl myslet, že vlastně s tím, jak ubývá směrem do vyšších nadmořských výšek herbivorů, no tak se může snižovat i obrana rostlin, protože ty rostliny nepotřebují být tolik bráněné.
Nicméně ona se nesnižuje jenom abundance herbivorů. Ona se snižuje i dostupnost zdrojů a zvyšuje se abiotický stres. To znamená, že vzrůstá cena biomasy. To znamená, pro tu rostlinu je ve vysoké nadmořské výšce je daleko nákladnější vyprodukovat nějaký list a ten jeden list je pro ní jako daleko cennější. To znamená, ona si prostě nemůže dovolit, aby tam přišla nějaká housenka, byť jednou za čas a velice vzácně, a ten list jí sežrala. Jo? A tohle z toho může do značné míry jít vlastně proti tomu intuitivnímu trendu, který jsem zmínil před chviličku. No a opravdu prostě podél těch výškových gradientů jako je nápadné, že ty rostliny z různých výšek vykazují různé chemické složení a různé obranné strategie. Takže tady vlastně ten jeden tým ze Švýcarska zkoumal řeřišnice v Alpách a opravdu jako zjistil, že ty druhy jako z těch nižších poloh vykazují opravdu jako zcela odlišné obranné strategie než ty druhy alpínské. A my jsme tohle zkoumali s mými kolegy na Papui Nové Guineji podél výškového gradientu na Mount Wilhelm, což je nejvyšší hora v dané části ostrova. A zaměřili jsme se teda na 8 druhů fíkovníků a sledovali jsme jejich polyfenoly a alkaloidy. Záměrně jsme se jako zaměřili na tyhle dvě skupiny metabolitů, protože oni jsou jako velice odlišné a velice odlišné zejména ve svých funkcích. Nicméně přesto, že jsou takhle odlišné, tak jsme zjistili, že směrem do vyšších nadmořských poloh se zvyšuje diverzita obou těchhle z těch skupin. A u těch alkaloidů vlastně se zvyšuje i obsah většiny jejich jako podskupin, jednotlivých teda jako podskupin těch alkaloidů. U polyfenolů ten trend byl jako složitější a některé skupiny jako opravdu směrem do vyšších nadmořských poloh narůstaly, některé vykazovaly jiné trendy. No, nicméně, obecně ten nejsilnější elevační trend vykazovaly ty alkaloidy. A alkaloidy v našem systému vlastně byly silně korelovány se složením společenstev toho herbivorního hmyzu. To znamená, že my předpokládáme, že opravdu jako jejich primární role v tom systému je chránit tu rostlinu před těmi herbivory. Zatímco v případě těch polyfenolů, tak nejsilnější elevační nárůst vykazovala jedna jejich podskupina, která se jmenuje, kam patří flavonoidy. A ty mají úplně jako jinou funkci. Spousta z těch látek slouží rostlinám jako ochrana před nepříznivými vlivy prostředí, jako je třeba klesající teplota nebo zvyšující se UV záření. Takže my tady vlastně jako pozorujeme, že sice nám narůstá ta diverzita těch látek směrem do vyšších nadmořských výšek, ale ty faktory, které za tou zvyšující se diverzitou stojí, jsou jako značně rozdílné. No a tohle z toho opravdu asi je docela důležité pro evoluci té diverzity chemické u rostlin. A to sice to, že teda jako opravdu záleží na tom, jaký konkrétní selekční tlak na tu rostlinu působí. No, když ta rostlina působí na vás prostředí nějakým poměrně stálým vlivem nebo na vás působí ti jako nespecializovaní herbivoři, kteří se adaptují jenom velice pomalu, no tak zřejmě má smysl jako investovat do té jako alfa diverzity a postupně se jako snažit se zdokonalovat, aby vám bylo čím dál tím lépe a lépe, až pak dosáhnete nějakého optimálního stavu a tu vlastnost jako zakonzervujete. Naopak, pokud na vás působí selekční faktory, jako jsou třeba ty specializovaní herbivoři, kteří se na vás jsou schopni velice jako dobře adaptovat, tak se zřejmě jako nevyplatí provádět tyhle ty šílené závody ve zbrojení, protože byste se uzbrojili. Jo? Přišli byste vlastně o tolik energie, že už by to nebylo rentabilní. To znamená, v takovém případě se vyplatí asi úplně přepnout na jinou formu obrany a zvýšit vlastně tu chemickou beta diverzitu, nikoli tu alfa diverzitu. No a
Samozřejmě rostliny v reálných přírodních společenstvech jsou vystaveny jako mixu těch selekčních faktorů. Což vede k tomu, že vlastně dochází ke kombinaci jak té divergence, tak té eskalace. A tohle je jako poměrně zajímavé, protože to ukazují jak teda nějaký teoretický modelářský studie, tak vlastně třeba i naše data z terénu. Takže tady na tom černobílém grafu vlevo vlastně se ukazuje, že u těch rostlin nedochází k tomu, že by docházelo k nějaké totální jako over disperzi, že by si dělala, co chce, jo, že každá by měla nějakou svoji unikátní formu obrany. Ale nedochází ani k tomu, že by je vysloveně jako filtrovalo to prostředí a všechny ty rostliny si byly podobné. To, k čemu dochází, je, že existuje určité omezené množství jako smysluplných a životaschopných strategií a mezi těmi ty rostliny jsou schopny jako přepínat a zřejmě i v rámci nich teda nějakým způsobem eskalovat. V případě těch našich fíkusů, člověk si tohle může taky jako hezky ukázat, že vlastně tenhle ten obrázek, co tady je, ten stromeček, to není filogeneze těch fíkusů, to je stromeček vizualizující jejich chemickou podobnost. A je z toho vidět, že se vlastně ty fíkusy rozpadají do třech takových jako základních skupin. V rámci těch skupin ty druhy jsou si jako navzájem docela jako podobné, v některých těch skupinách jako dokonce eskalovaly v určité formě své chemické obrany, ale navzájem jsou si ty skupiny mezi sebou výrazně nepodobné a jsou jako divergentní. Tak, a to byl vlastně jako, už se blížíme k tomu závěru, teď bych to jako mírně se pokusil zrekapitulovat, protože ta přednáška byla jako relativně dlouhá a doufám, že nabitá informacema. Takže takový ty jako základní poznatky, které možná stojí za to zmínit znova, je, že teda chemická diverzita rostlin vzniká za pomoci různých evolučních mechanismů. Některé ty mechanismy generují alfa diverzitu, to znamená jako ten prostý počet těch chemických látek v dané rostlině. Některé generují beta diverzitu, to znamená ty rozdíly mezi rostlinami a jejich skupinami. No a to, který jako konkrétní mod té evoluce převládne, záleží na tom, jaké převládají ty selekční tlaky. No a důležité je se o tom vlastně bavit hlavně z toho důvodu, že ty rostliny jako primární producenti stojí vlastně na bázi té potravní pyramidy a všechny tyhle jako efekty se přenáší na vyšší trofické úrovně, to znamená, nejsou tím ovlivněni jenom herbivoři, ale i predátoři a nebo parazitoidi. No, ale dalším důležitým poznatkem je, že toho stále jako dost nevíme a některé pojmy jsme si vlastně ještě jako ekologové vůbec neujasnili. Jo. Třeba nevíme, jaké aspekty ty chemické diverzity jsou opravdu ty nejdůležitější a fungují prostě ve všech jako ekosystémech podobně. Jo? My tušíme, že jsou nějaké ty mechanismy jako důležité, ale nevíme třeba, jaká je jejich jako vzájemná důležitost, jaká je jejich vzájemná relevance. Další věc, co je potřeba jako vyjasnit, je, jak tyhle ty různé jakoby mechanismy a ty úrovně jakoby propojit do nějakého jako logického celku. Jo, jak vlastně ta variabilita vnitrodruhová, mezidruhová, třeba meziliniová, jak vlastně se tohle to všechno propojuje a jaký role ta chemická diverzita hraje. No a úplně nejdůležitější samozřejmě je si klást otázku, jak tohle to funguje v reálných systémech a jak nejlépe to otestovat. Protože, jak jsem zmínil na začátku, některé ty teorie sice znějí jako velice hezky, ale úplně dobře testovatelný nejsou. Takže já doufám, že jsem třeba jako motivoval nějakého studenta, aby se tomu do budoucna začal věnovat. Chtěl bych strašně moc poděkovat spoustě lidí, kteří se na těchhle z těch nejrůznějších projektech podílí a vám bych chtěl moc poděkovat za pozornost.